Zdravíčko. V minulém díle z NC Boxu jsem začal pracovat na výrobě Enderia a narazil jsem na to, že nemám shiny ingoty. Takže teď jsem to pustil, ještě jsem se schválně nikam nedíval, jdeme na to spolu, jdeme v tom pokračovat. Musím zjistit nejprve, jestli těžební operace mých kolegů náhodou teda nevyprodukovaly nějaký shiny ingoty. Předpokládám, že asi ani ne. Jasně, je tu shiny 92 shiny, to je slušné. Z toho by se něco dalo udělat. No, ale stejně. Já jsem totiž začal, protože jsem nevydržel čekat, až někdo natěží a nechtěl jsem být odkázán na milost mých kolegů. Tak jsem si začal už vyrábět součástky na Ender Quarry, abych si natěžil sám. Docela jsem si navyráběl, myslím, všechno hlavní základní, co je potřeba. Akorát, že tam je takový ten nejkritičtější místo u Ender Quarry, jsou ty Ender Quarry, které se totiž vyrábějí z Magical Woodu. A Magical Wood je, se dá buď složit, že potřebujete 4 enchantované knížky, knihovnu, zlato a vyrobíte si jeden wood, případně podle jakoby levelu toho enchantu, když to naenchantujete na 30 expu, ty knížky, jak tam budou vyšší enchanty a vyšší enchanty vyrobí víc těch magical woodů z jednoho toho, tady z toho jednoho craftu, pak padne, myslím, že až 8 možná může padnout těch magiků. A nebo druhá varianta je napouštět knihovny XP, Liquid XP. Myslím si, že likvid takového XPčka máme hodně, takže bych zvolil tuhle cestu, abych si teda vyrobil Magical Wood. Předpokládám, jo, zase moje hodinky, jeden Magical Wood, takže to nic moc, to nás nevytrhne, ale ještě, je to tak s mezerou, jo, ještě se chci podívat, čili potřebuju 4, takže jich potřebuju 8, potřebuju ty kostky 2. Takže 8 Magical Woodů, to znamená 8 knihoven, což tu není. A 8 knihoven krát 3 knížky, to máme 24, takže to bych zvládl. Já mám tady, jo, já už mám, aha, já jsem připraven. 8 knihoven jsem si vyrobil, dobře, dobře. OK, takže 8 knihoven mám, takže akorát potřebuji Liquid XP. To znamená, že já si pořídím drum, jeden drum. Pojď, nejde to kolečkem, nejde, aha, to mají divně. Jeden drum, pressurized fluid conduit, abych mohl stáhnout Liquid XPčka. A ještě se podíváme na, to se napouští, předpokládám, VV, fluid transposeru, jo. Fluid Transposer myslím, že máme, jo, já teď mám, držím Ender IO, tak vidím skrz ty, jak se jim to říká, kavry. Dobrý, jo, a taky vlastně já jsem tu přidával, už dvakrát jsem tu myslím přidával další disk, protože už to bylo plno, ale jak se dívám, no, je to furt těsně, tak asi ještě taky vykraftím další 16-kilový storage cell a ještě jsou tu 3 místa, tak sem vrazím, ať nemusíme až tak opatrně s tím MI systémem. Dívám se, že tu taky ještě je nějaký MI systém, vlastně pokračuje to. Takže nějaké místo by ještě bylo. Dobré, ale já jdu teď, jo, chci se podívat. Jo, jak to, že to vidím, když teď nemám už žádný Ender v ruce. Zajímavé, že by to dělal Spike. Zrovna tam chci jít taky. Podívat se na ten infuser, myslím, že tu je, v pohodě, jasně, fluid transposer, tady jsem napouštěl těmi ender, jo, ender věcmi. Dobrá, takže si jdu napustit, ok, takže jdu sehnat akorát, jo, ještě vlastně, abych mohl ten barel, protože už jsem jeden barel s XPčkama zničil, já už jsem to samé začal dělat, že jsem si napouštěl do barelu, do dramu, ten Liquid XP, pak jsem ten drum rozbil rukou a on se zmizel. Evidentně ruka nestačí, takže jsem přišel, nebyl plný, takže naštěstí to nebylo tolik XPček, ale o barel teda jsem přišel. Vezmu si tu nějaký teda
společný krumpáč, jakýkoliv v podstatě, to je matok dokonce. Nemáte čistý krumpáč, ale matokem by to snad mělo jít taky. Co je tohle, to je kladivo, že jo? Co je tohle, to jsou tvary. Black Worker, no, to jste mi pomohli, co to je Black Worker, to je asi lopata podle tvaru. Matokem asi, ještě tu máme, tu je krumpáč nějaký klasický, tak tenhle bych, jo, Enderium Pickaxe, to bude on, matok teda ještě vrátím. A jdeme si napustit Liquid XP ze společného, stočit trošku benzínu v práci z cisterny. Jo, jo, český človíček, kde máme, tady jsou enchantovna. Takže tady je Liquid XP dostatek, bych řekl. Takže když tu fláknu barel a k němu dáme tohle a dáme tu extrakt vždycky, tak už se to zelená, já nevím, kolik budu potřebovat, vezmu si trošku. Doufám, že to není nějaké použití proti pravidlům. Tady se můžu vysprchovat v XPčkách. Arta na Zvičury. OK, je tu i nějaký vlastně auto. Auto, to byla taky jedna z cest, kterou jsem uvažoval. Jo, to by snad mohlo stačit. Jo, tentokrát se nezničil. Je tu vlastně auto enchant, nebo spíš auto disenchant. Což by byla další varianta, že vlastně tady je zdroj Liquid XP. A dal bych si tu auto enchanter a knížky a nechal bych si automaticky vlastně oenchantovat, abych nemusel ručně. To byla taky jedna z cest, ale já jdu teda přes to napouštění knihoven, jsem se rozhodl. Což myslím plýtvá docela tím XP, že to je jakoby je drahé na XP, ale já myslím, že máme XPček dostatek, že si můžu dovolit touhle cestou se vydat. A pak budu mít vlastní Ender Quarry a nebudu odkázán teda na milost ostatních, co se týče surovin. I když mám teda postavenou celou z milosti ostatních, že jo, ze surovin, které jsou v MEčku, které já jsem nevytěžil. Takže teď tu potřebuju dostat dovnitř ten Liquid XP. Takže já bych teda Reinforced Strongbox zrušil, delito, zdá se, že jo. Kolik XPček to vlastně žere. Když to uděláme, ano, 8 bucketů, no krutě, aha, proto je to drahé, 8 bucketů na jeden. Když bych šel pod zem, jo, tady můžu a můžu tady, můžu, cool. Takže bych tady dal, tady dáme extract, always, už to tam je zelené aspoň uvnitř, a kdybychom dali dole modrou. Yes, hurá. Tak, takže první knihovna a kolik tady já mám, takže já budu potřebovat 8x8, já budu potřebovat 64 tisíc, takže ještě se budu muset vrátit asi, abych měl dostatek XP. Takže 64 bakitů, no, to je docela plýtvání, no, snad je XPček dost. 5, myslím, že mi bude chybět kousek. A to bylo co? 0, přestože to je, už to není zelené. Tak jo, tak ještě. A ještě teda kolik? Ještě zbyly 2. Takže ještě 16 000 milibakitů. Zhruba. Dobře. Takže jedeme dále a už to bude. Takže obrátíme směr toku. Je-li to možné? Máme 8 Magical Woodu a teď bych to rád vyčerpal. Takže bych si tady dal extrakt vždycky. Bude to z toho vytáhnout? Nepůjde. Kdybych obrátil směr a dal tady teda tu oranžovou, výborně, tak a je to zpátky v barelu, ve kterém je teďka 17 000. Já to tu všecko uvedu do původního stavu, doufám. Kde jsou ty kusy? Factory block a
A ještě mi chybí, že jo. Factory bloky dám zde. Jo, tady byla bedna, jasně. Takhle. A dolů to má teďka, tam bude výstup, takže to by mělo být asi modré dolů, si myslím, když napouštím. Pravděpodobně takhle. Snad jsem to tu moc nerozkopal. Tak, takže já mám teď ty magic kostky. XPčka vrátím zpět, jinak jsem objevil dobrou fintu, že tady vlastně vede to trubky k tomu XP a oni jsou nastavené na nějakém opačném konci je extrakt, takže když tady postavím barel, tak on se začne plnit. Nemusím žádnýma trubkama svýma to řešit, protože se napojí na tu trubku, co je pod ním a ona má nastaveno, aby vlastně tlačila do tady toho, takže zároveň tlačí i do toho barelu. Což ovšem znamená zároveň, že ho tady nemůžu postavit, pokud ho chci vypouštět. Takže ho postavím o jedno výš a dáme mu zase trubku třeba zhora. Ojojoj. Jenomže to vlastně asi neudělám, protože tahle nádrž je plná, do ní to nevyprázdním. Já bych potřeboval tu nádrž, ze kterého se to čerpá někde. Záhadně, kdo ví, kam to vede. Takže zatím barel, přemýšlím, jak ho tam, no zatím si ho nechám prostě a až zjistím, kam by ho mohl vyprázdnit. Kde je nějaká ta nádrž, je tu nějaký poklop nebo něco, kam by se lezlo dolů, ze kterého by... Bych se tam mohl podívat, jak je to zapojené, je to nějak přístupné, zdá se, že asi ani ne. Rozkopávat tu nebudu. Takže zatím mám u sebe XPčka, které časem nějak využiju, něco s nima udělám. Dobře. Takže teďka můžu konečně, no ještě asi ne, ale můžu... Už začít tu Ender Quarry nějak trochu kompletovat, to dáme do systému teda, tohle vrátím, k belíky taky. A podíváme se, co potřebuju na ten Ender Core. To by teoreticky tam něco takového mohlo být. Potřebuju dva, jeden, dva, paráda. Tak Ender Quarry se taky povedly. Tak možná... Krumpáč jsem už dělal, Ender Thermic pumpy tam mám, všecko jasné, Ender Quarry, hele. Tada, mám Quarrynu, super, super, super. Tak a teď ještě bych k ní rád Silk Touch Upgrade, ten se dělá, to se dá, to je v klidu. Aha, QED, haha. Dobře, když to zkusím dát rovnou, tak asi nic. A ještě musí být Golden Pickaxe se Silk Touchem. Aha. No jasně. Dobře. Dobře. Golden Pickaxe Silk Touch. Takže si vyrobím Golden Pickaxe. A půjdu si ho enchantovat stylem Ender IO. A já budu chtít teda Silk Touch. Což se dělá? Tady. Potřebuju Slime Ball. OK, Book and Quill je jasně. Ink, Feather a tohleto. Nejsou tu náhodou booky někde. Tady už jsou hotové. Není tu Silk Touch, který bych si třeba vzal. Doufám, že tu jsou, tu ne, jo, jsou dva, jo, tak to vidím prostor pro mou iniciativu, že bych tu udělal na Inkseky zdroj, to by šlo, jinak tady v tom mlíně je zdroj těchto toastů, tam si chodím na jídlo, tam je stále se doplňující bedna, i když minule byla nějaká poloprázdná, tak se tam zajdu podívat, jestli to nepotřebuje nějaký zásah. Pokud pochopím systém teda. Takže si dáme Book and Quill a potřebuji 30 enchantmentů. Ale jistě ozvalo se ze sluchátka. Pojďme. Tak, 30 expů. Enchantment Book Silk Touch. Šup. Kovadlina.
to zase budou vlastně chtít XPčka, ne? Jasně, 6 kousků, ale ono to tam nedrží, jasné. Tak, pokračujem. Tak, co teď? Šup, šup, yes, still touch. Uf, tak, nekonečné. Takže, tady můžu zbytek XPček zase vrátit do oběhu, cink. Tak. Aha, jestliže tam jdou vracet, tak tam bych mohl napojit ten barel a vypustit ho tam, protože tam evidentně to odchází někam dál. Tady se možná přesunuje emíčko, nebo tak něco to vypadá. Takže myslíte, že se dá dát tak? Silk Touch dá, výborně. Tak jo, takže tohle už mám a teď mi zbývá Ender Quarry Upgrade Base, což budu potřebovat. Ender Infused Obsidian. QD jsem ještě nikdy nepoužil, takový jsem pokročilý Minecraftista. Super. Jo, nebude to tak dlouho. Vypadá, v jakém stavu jsem to tu nechal. Dobrý. Tady jinak například tady máme výrobu sníh, co to je, sněhové koule, sníh a led. Furt, jo, do nekonečna, takže tu je plný, není ještě plný. Tyhle dva jsou plné, tamhle není, protože jede, myslím, ještě na něco dalšího, že mu tu chybí voda, jasně, voda mi tu chybí. Ale jsou tu velké zásoby, tady podobně kobl hladký a obsidian, jsou zase z lávy a vody, akorát zase láva už přestala téct, nevím odkud se bere, někde bych pomohl, ale netuším odkud se tu bere láva. Možná se ještě podívám časem. Takže máme Ender Quarry Upgrade. Jo, ještě budu, ježiš, to ještě bude vlastně trvat, já ještě budu potřebovat taky přes QED vyrobit ty, asi ty markery, mi teď dochází. Takže si vyrobíme zatím, jo, ještě jsem to tam nevrátil, musíme to tady hodit, to můžu taky. A co teď? Super. Takže máme Silk Touch Upgrade. Uf, čovat. A teďka... Tak, vodou, to se jmenuje, no, Ender Marker. A evidentně v systému nejsou. A já budu potřebovat dva obsidiány a perlu. A budu potřebovat ty markery. U Buildcraftu stačí 3, tady se musí 4, no, tady je to náročnější, takže 8 infused obsidiánů. Takže dáme to takhle a takhle. A když už tu teda čekám, tak bych se mohl podívat, jestli tu můžu pomoct s tou lávou. Takže tady je to, tady chybí láva, aby vznikal obsidián. A lávu, to má modré, takže vstup je ze spoda, jak se zdá, to je výstup. Oranžový je dolů, ne ze spoda, jasně, já to mám zkreslené, to je vzadu, jo, zadní strana. Tak já tu zkusím kopnout a podívat se, jak to tu mají vymyšleno. Plodžetu block of redstone netuším, ale jsou tu schované, jo, to byl cover, jasně, tak je vyznačené, kudy to vede, jasan, jasan. Takže tady jde energie i itemy. A tady to vede z hora, tu je nějaká energy celka, z té se bere energie. Ale odkud to bere lávu? Je to energy cell, jo. Tady to vede dál ještě všelijak, jak to tu je. To je item conduit, mají tu barvičky vymyšlené, ojojoj, to bude složitější. Tady se ještě můžu podívat, tady je Tesseract, Dimensional Transceiver teda, který až tak neznám. Tu jsou věci, energie asi. No, tak s tímhle vám zatím nepomůžu. Tady jsou mé Ender Markery, tak Quarry Silk Touch Marker, takže teď ještě ty Tesserakty. O, tady se něco staví, propojuje. Tady lávy spousta, odsaď by šla brát, fíha,
Warp item dakty. Hustě. Co máme v servu? Nic. Nic. Tady jsou to cobble generátory evidentně. Co tu vzniká? Jo, cobblestone. A z toho se to pak bere někam dále. Jo, tady je. Tady se kraftí tyhle ty kompresované, aby se dali například dělat ty hodně velké barely, dramy. Tady vidím další kobl, takže asi se někdo potřeboval větší výkon koblu. Tady asi budou tím pádem nějaké world upgradey ve velkém množství, jasně. Pěkně, pěkně. Takže asi potřebujeme quintuple cobblestone nebo tak něco. Takže co já jsem to potřeboval, jo, tesseract. Tady někdo kraftí. Tady to je po mně, zbytek asi. Takže tesseract není samozřejmě. Budeme potřebovat frame a ten napustit a tak dále. Enderium, to si děláte to, víte co. Kolečko se uzavřelo. Cože? Co to vidí oči mé? Takže můžu akci zrušit, protože Enderium je zde. Takže já si jdu nakonec přece jenom kraftit ty nástroje, protože Enderium je přítomno v systému. Někdo už teda si dal tu práci a docela mnoho ho vykraftil. Děkuji neznámému. Takže moji těžní operaci zatím můžu odložit a můžu se vrhnout na výrobu Ender nástrojů. Tak, hotovo. Nebo hotovo. První fáze hotová. Vyrobil jsem si sadu nástrojů. Krumpáč, lopata, sekírka. Excavator, hammer na větší prostory. A jako zbraň mám cleaver. Všechno to má ty pracovní hlavice z Enderia, což se jeví zatím jako nejlepší asi nástroj. A celý zbytek je papír, abych si tam mohl naházet co nejvíce těch potom modifírů a vymodifikovat si to podle sebe. Prvním krokem bylo, kvůli kterému jsem si dělal ten flux pack, bude, že si tam naházím všude ty baterky, které se tam dají přidat. Dají se přidat podle množství durability. Všechno to má kolem 300, některé mají právě 1000, ale jinak 300 až 900. To znamená, že tam můžu dát baterii s kapacitou 300 000 maximálně, jestli se nepletu. Případně tady můžu dát milion, tady taky milion a tady 900 000. Takže záleží teďka, jaké baterie tu jsou a dají se tam dávat buď ty z Ender IO, nebo můžeme si tu vzít, je tu někde knížka, tady červená knížka. V ní by to mělo být popsáno, ty modifikátory, a nás zajímá přidat baterku, tady je, takže buď tam dám flux kapacitor, podle tady je to napsáno 1000, čili jo, nástroj musí mít alespoň 1000 toho té baterie, kapacity baterie v durabilitě, čili když tam dávám 100 000 kapacitu, baterii, která má kapacitu 100 000, tak ten nástroj musí mít durabilitu aspoň 100. Je to problém třeba, když bych udělal celý cleaver z papíru, tak on má durabilitu jenom 50. To znamená, šla by tam dát baterie, která má 50 000 RF kapacitu, a taková ve hře není. Nejnižší kapacita je 80 000 RF, takže pokud chci na nástroj přidat baterii, tak musí mít alespoň 80 životnost, ten, jak se to jmenuje, durabilitu. Takže buď flux capacitor, a nebo energy cell, jsou ty slova, které hledáme. Takže si dáme flux, tady jsou, ten je kreativ, ten nic, tuberous asi taky nemá smysl, nevím, jestli to má smysl. Takže 80 400 4000 20 000. Takže 80 kový určitě, a já mám 300. 300 nemá nic určitě, takže to bude těch 80 buď to, což je
Ledstone Flux Capacitor. A nebo to byly ty energy cely, myslím. Takže když dáme cel, tady jsou zase kreativ a tahle má 400 minimum. Takže jsem odkázaný. Jo, a tady ty mají 1000. Je tu nějaká milionová? Ne, taky mají 400 a pak má 2. Takže na tyhle dva můžu dát tu 400. A i tady můžu dát 4, na ty tři můžu dát 400 a na tyhle tři musím dát ty 80. Takže 3 80 a 3 400 baterky vyrobit, získat. Takže si na to hodíme všude všecko. To se nemusí asi přepínat. Hatchet, které jsou, už se mi nabíjejí pomalu. Tohle jsou ty vyšší, ty stříbrné, a ty modré jsou ty nižší. Takže modrý by mi to tam mělo dát. Dá ho tam. Takže máme. Bude to mít durabilitu 330, ale to je vlastně něco jiného. Mining speed 23, mining level 8, paráda. 3 mody firmy zbydou zatím. OK, takže máme tohle. Tohle. A tohle. A teď ty větší baterky. Protože to má 1000, takže tam můžu 400 baterku vrazit. A zbývá mi 5 modifikátorů. Tady taky ještě 5, paráda, a na meči taky ještě 5. Tak, takže mám nástroje, patřičně si je tu uspořádám, jak jsem zvyklý. Hatchet a tyhle budou alternativní. Tak, dobrý. Knížku vrátíme. Takže. To by bylo všechno pro dnešek. Výroba nástrojů úspěšně završena. Teď se mi nabíjí, musí mít blíž ke středu, ale vlastně měli by se nabíjet tady z toho, že jo? Proč se nenabíjí? Musím je mít takhle? Taky ne. Tohle jsem myslel, že funguje. Automaticky. Musím to nějak zapínat, takže to nefunguje tak, jak bych si myslel. Tohle to bych čekal, že mi bude nabíjet tyhle věci. A nenabíjí. Aha. Takže budu muset stejně urychleně směřovat k tomu jetpacku, který má charging v sobě zabudovaný asi. Nebo něco nevím. Nebo nevím, proč tohle nenabíjí. To jsem myslel, že bude. Dobrá, takže mám nástroje, budu s nima chvilku kopat, abych si vlastně zjistil, jaké pak další modifikátory na ně chci, jestli je chci rychlejší nebo co a jak. Na krumpáč si asi dám Silk Touch, to by bylo to jedno, co asi vím, a Cleaver si upgradeuju kvorcem na maximální vražednost, zatím dává teda 19 attack damage, mělo by to jít mnohem dál. Navíc mám šanci na behit, no, kdybych chtěl hlavy sbírat. Dobroš. Tak, to by bylo pro dnešek vše. Já jdu střihat. Tohle totiž je spousta dlouhého kraftění, které bude chtít probrat, prostříhat, aby vás to neuspalo. Tak se mějte.